Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 40, 16, 11, 36, 75, 53, 69, 29, 68, 55, 73, 30, 8, 17, 62, 61, 33, 34, 21 a číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 4, 6, 2, 4 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.